Strana 32, cvičení 4D. Přečteme si zadání: Narýsujte čtverec XY UV A co ještě znám, obvod rovná se 36 cm. No, to toho prorýsování zase moc neznám. Takže začneme tím náčrtkem. Náčrtek. Čtverec XY UV. UV, aby to bylo kroz. No a znám obvod. A to je 36 cm. No a mám vypočítat nějakou stranu. X. protože ve čtverci jsou všechny strany stejně dlouhé. A čili mě stačí vypočítat tu jednu. Volám vzoreček obvod rovná se čtyři stejné strany, čtyřikrát a v našem případě dejme tomu čtyřikrát čtyřikrát x. Jak budu uvažovat? No, já to zkusím uvažovat jako o kolem zahrady. Já ten plot rozbalím celý obvod. Takže to, jsou vlastně to je 4x. Teh 36 cm. A já potřebuji jenom jedno x. Čili já ten celý plot musím rozdělit na čtyři stejně dlouhé části. Tadyhle to je 4x a tohle bude jedno, druhý, třetí, čtvrtý a mně stačí to jedno. Takže já těch 36 rozdělím děleno čtyřmi, rovná se 9 cm. Čili x rovná se 9 cm. No a tl, v tuto chvíli máte všechny potřebné údaje. Ještě si tady připomeneme ty pravé úhly ve čtverci které potřebujete pro rýsování čtverce. No a kdybyste náhodou zapomněli, jak se to rýsuje, jak se to dělá, No tak si otevřete video ke straně 27 a tam si prohlédněte, jak se rýsuje čtverec.